Vítejte u dnešního vlogu Olegu. Dnes vám ukážu, co se mi podařilo sehnat za set, který byl za úplně super cenu. Tak pojďme na to. Jedná se o tento set z řady Speed Racer a je z roku 2008. Sice se nejedná o nějaký extra vzácný kus, ale vzhledem k tomu, že je z roku 2008 a je ještě zabalený, ta krabice není úplně jako top stav, ale přece jenom je to ještě v docela dobrém stavu. A momentálně k prodeji jsou po celém světě podle Bricklinku, jak vidíte, 4 tyto sety jsou k dispozici. A každý začíná minimálně na 11 stovkách, plus samozřejmě musíte ještě připočíst nějaké poštovné nebo nějaké clo a podobně. A teď poslouchejte dobře, mně se tento set podařilo sehnat za 700 korun. To je konečná cena. Tak za tuhle tu cenu jsem to koupil, ten prodejce to měl trošičku podhodnocený, a i když jsem to vyklikal, tak mi to přesto z Itálie poslal. A to do toho započítávám i poštovní, všechny náklady, takže tohle to byla konečná cena, za kterou jsem tento zapečetěný, zabalený set sehnal. Což si myslím, že je velmi dobrá cena. A já ještě nevím, jestli ho budu mít na investici do budoucna, že přece jenom to třeba potom ještě půjde trošičku na větší cenu, anebo jestli ho rozbalím a ty dvě auta zařadím do své sbírky, to se ještě rozhodnu a určitě se to jako sledovatelé tohoto vlogu dozvíte. Také jsem skládal tuto budovu hračkářství, kterou teďka vidíte zrychleně, jak ji sestavuji. A v minulém díle jsem se vás ptal, jestli myslíte, že tuto budovu umístím ve svém městě, tak teď vidíte malinkou ochutnávku, více již v LEGO City Updateu, tak sledujte tento kanál. A jak pokračují práce na kompletaci mojí sbírky Speed Champions, tak právě se mi podařilo sehnat dva polybagy. Stál jen pár stovek, tohle to není žádný problém sehnat. A ještě mám objednaný ten poslední, abych tuto sérii měl kompletní, co si myslím těch polybagů. A tady můžete vidět, které teda ty polybagy mám. To je jeden ten Aston Martin a dva McLareny. A už mi chybí tedy jenom ten jeden polybag, abych doplnil tyhle tu sérii těch 4 polybagů. Tyto dva jsem tedy sehnal a ještě mám rozjednány tyto sety, které teď vidíte zakroužkovaný. A samozřejmě nejde o to, abych ho koupil za plnou cenu. To by nebyl problém tu sbírku hned zkompletovat, ale jde mi o to sehnat nějakou výhodnou nabídku, vyjednat cenu, aby to bylo co nejvíc pro mě zajímavé. Právě jsem doskládal tyto dvě auta. Jedná se o Nissan a o Audinu. Když se podíváte na tady tu Audinu, tak mně přijde úplně opravdu strašně krásná. Moc se mi líbí. I celkově ta stavba mě bavila. A docela mě překvapilo, že když jsem skládal tady ten Nissan, tak vlastně oni jsou si hodně podobní, co se týká té stavby. Takže když jsem skládal jako druhý ten Nissan, tak už mě to vlastně tolik nebavilo, protože už jsem skládal vlastně to samé auto. Ale jinak, když se na to podíváte, tak jsou to poměrně hezký auta, jsou takový jako masivní, větší než ty klasický mi přijde. Ale moc se mi líběj a půjdu zase do mojí sbírky Speed Champions. Tohoto Nissana jsem koupil bazarovýho. Když se takhle na něj podíváte, tak jako by všechno v pohodě, občas nějaká samolepka není úplně rovně nalepená. Ale narazil jsem na takový dva větší problémy. Jeden je tady vzadu, tady když si takhle odspaknu tuhle tu kostičku, tak tady je nalepená ta samolepka obráceně. To znamená, že správně bych tam tu samolepku na to auto měl dát vlastně, když se podíváte takhle. A vidíte, že ten nápis je obráceně, takže to budu muset tuhle tu kostičku sehnat. A potom ještě tomu, od koho jsem si koupil, se mu podařilo dát špatně ty světla, ty nálepky. A vlastně obě dvě jsou nalepený špatně. Já vám to teďka ukážu, jak by to mělo být správně. Podívejte se na to, aby seděly ty světla, jak mají vypadat, jakoby ty samolepky, tak by to muselo být takhle, což je úplný nesmysl. A budu muset vlastně tyhle ty dvě kosky, včetně těch samolepek, sehnat znovu na Bricklingu. Tak to zkusím, abych tohle ty dvě kosky přední sehnal a pak tady tu, abych to měl správně. To už je vše z dnešního vlogu Olegu. Já se těším na příště. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like, komentář, nezapomeňte dát odběr se zvonečkem a já se budu těšit u dalšího dílu.